Tak vás tu vítám, moji diváci, u hry The Forest a dneska to tamhle dostavím, já už to skoro mám, takže já se tady jenom po ránu pěkně napiju, třeba zde, mrkneme, jak jsme na tom s jídlem, sníme tady ještě ruku a nabereme si nějaký jídlo. To co, já mám spoustu ještěrek, tak já bych se jich trošku pozbavoval, tak je pak popojíme. A nebudu nic už kácet, to jsem si tak nějak stihl ještě předchystat, jestli si to dobře pamatuju. Takže takhle si tady jenom otočím rychle. A vrátíme se sem, tady jenom k tomuhle domečku. Já nevím, jakou mu mám dát barvu, zatím jsem ho nechal žlutý, jak je defaultně. A já přemýšlím, že udělám fialový, ať ho mám stejně označený. Já teď přemýšlím, co jste viděli posledního na natáčení, ano, když hrajete mimo i natáčení, tak teďka je to takový zmatečnější, než předtím, jak jsem byl býval zvyklej. No, každopádně postavil jsem si tam ten barak, jak jsem kvůli vám tenkrát zbořil. A toto jsem docela dostavil. Tady potřebuji ještě pár prken a já to teďka nevozím na voru, protože se mi nechtělo. A docela tady riskuju a tahám to přes toto. Já doufám, že se nepřiběhnou ti kanibaláci. Ať to mám pěkně čistý, odběhám si to v pohodě a můžu to dostavit. A potom bych chtěl jít na průzkum, já si chci rozjet nový tábor trošku jinde. Ne jako... trochu mě tohle nebude líto, protože toto si tady dál nechám jako takovej hlavní ten. Ale tady jsou dvě takový zajímavý jezírka a já bych se jí chtěl udělat... No, podíváme se, jak to tam vypadá, možná ne. Uvidíme. Ale toto chci každopádně ještě dostavit. Tak, poběžíme s tímhle. A mimo to... Nevím, uvidíme. Mám nachystaný dvě tady ty sáně plný dřeva, to by mi mělo stačit na to dostavění. Natáčím, jo, dobrý, já už jsem se lekl, že jsem zapomněl pustit. Tamhle se něco valí z kopce, já jsem se lekl, že nějaký mutantík. Ne, v pohodě, je to tady. Tady je to taková blbá část, mě tady dodne vždycky stamina a zpomalím. A nemůžu se podívat za sebe, já vidím jenom na tenhle úhel, co vidíte. Prostě za sebe nevidím, je to takový nepříjemný trošku, tak. Doufám, že tady ještě projedu. V pohodě. A jdeme to dostavit. No jo. Doděláme prvně tamhle ten, ať tady můžu jezdit. A pak to zaparku tam jenom před tým a dostavíme to rychle. Já byste nebyli v uchození úplně o tu stavbu, jak jsem si říkal, že aspoň to dodělám takhle před vama. A pak jsem přemýšlel, jak to budu dělat s těma jeskyněma. Já nevím, jestli to bude dostatečně záživný. Já budu možná víc natáčet spíš nějaký tady průzkum jakože toho druhého ostrova. Já jsem se díval na mapu, protože já o tom druhém ostrově skoro nic nevím. A ten je ještě dvakrát tak větší jak tady ten a on to teda už není úplně ostrov, ono to tam končí pak nějakou horou. Takže asi tak, ale i tak bych řekl, že ten prostor tam je asi dvakrát ještě větší než tady tenhle ostrůvek. Takže celkem zvětšili hodně mapu, bych řekl tím, co tam přidali. Tak, to bych tady měl. No já nevím, jestli já tady pak možná budu muset ještě... On tady možná ti mutanti neprondou, no, oni se bojí vlíz do hluboké vody, oni neplavou prostě. Tak uvidíme, no. Každopádně z téhle strany budu muset ještě určitě pak přistavit jednu vrstu, tady si myslím, že... Tady se dá vlíz hodně ještě do vody snadno, celkem to obejít, uvidíme, no. Já jsem si to chtěl uložit, kdyby se tady objevili mutanti, ať se nezdržuju a... to je jedno. To když tak načetl a... se s nima nechci moc zdržovat. Ono jich, jestli jich tady... Oni tady už začínají být teďka větší skupinky. Ono čím víc jich zabijete, tím je to jakoby horší s nima, no. Navíc teď už se najsundali nějaký ty mutanty, takže ono to teďka už tady nebude pro mě žádná sranda asi. Z toho jsem měl nakonec hodně radost, sice to video bylo o 10 minut delší, zhruba jsem chtěl končit asi při těch 25 minutách a zrovna tam akorát přišli. A já mám radost z toho, že tam byli a že jste je viděli trošku taky ze souboju. Teď já strašně hluku, když jedu. Najednou je takový ticho, takový krásný klid. Mám dost větviček 10, mám plný stack, tak jedem. Jo, já jsem si chtěl vyrobit ještě jednu zbraň, která se tady dá vyrobit. Ještě jednu věc chci udělat, než půjdem.
Potřebuji si nadělat ty molotový koktejly. Já jsem tady teďka blbnul a vyházel jsem jich pár. A mám jich, myslím, já nevím, jestli mám 3 nebo 1. Takže bych si nějaký dodělal rád. No a tady byla větší skupinka, tak jsem to zkoušel s molotovejma koktejlama, jenomže já jsem nebyl schopný je trefit nějak skupinově. Oni, jak mě viděli přicházet, tak se hrozně rozutekli. Já jsem trochu dál, než běžně bývám od mikrofonu, tak já se trochu přesunu. A jsme tady. Já pak ty sáně tady asi nechám. A to si vyřeším potom mimo záběr, zase v klidu odvezu. Mělo by mě jedno prkno zbýt, tak já si tady pak budu muset něco na to post... Já si to dám pak na vor, jo. Tak já si to budu uložit tudy, ne? Já si tady pak možná udělám nějakou lanovku nebo něco, přes co bych mohl to přes... Přeto... Já do 5 zase omylem, to je jedno. Tak, jak jsme na tom? Kolik chybí do večera? Mám ještě půl dne... to už docela hodně uteklo času, ale... To není úplně dobré, já si myslím, že to stihnu mnohem víc. Mám 3 molotový koktejly, takže já si tady nějaký nakraftím a nazbírám si nový alkohol a i zrovna, tady jich je hodně na pláži totiž. Ještě můžu. Ty brďo, kolik jich můžu? To bylo všechno, už to nejde. Výborný. Alkohol si nazbírám, ať mám zásobu u sebe, kdybych potřeboval někde vyházet je, tak ať si můžu zase dodělat. Tady máme alkohol. Já vím, že na téhle pláži je to fakt hodně, ono jediné, co mě může vyrušit, tak horda mutantů, anebo kanibalu vlastně. Nevím, kolik jsem jich spotřeboval a já teď nevím, kolik jich můžu u sebe mít, jestli 7. Já si myslím, že to je víc tady na té pláži, mi se tam někam už běhat nechce, já už chci jít dělat si po svým. Nevadí, to pak někdy dozbírám. Želvička! Jdeme tady nahoru, vezmeme to tady přes kopec. Mám dost kamenu. Tu věc, co jsem chtěl udělat. Tak, toto je taky docela zajímavá zbraň. A teď si můžu vzít tenhle šutr, tak. On má totiž docela velký blok, ona má všech 10. Ta sekera, co používá, má jen 9. Ale zase to má malý damage, hodně pomalej speed, ale tak. Chcel jsem si vyrobit, teď mám všechny zbraně. Já mám pocit, že ještě něco jsem si mohl udělat potom časem někdy. Tak půjdem k tomu jezírku, on by mělo jít se k němu dostat tu dýma. A zároveň vám ukážu ještě jednu věc, co jsem si tady vyrobil. To mě připomíná, že jsem chtěl ještě dneska stihnout tady vzít. Já toho mám tolik na to natáčení, jsem měl nachystaný, já to nestihnu všechno. To nevadí, v dalším díle bude co dělat. Kurňa, já jsem se lekl, co to je za hluk, já jsem posouval ten kufr. Stresující trochu občas. Tak, tady jsem si postavil ten subkolektor. 8.3 sub, paráda. Není to moc, ale tak vzhledem k tomu, že mám 88. A kolik jsem zebral? 8 nebo 6? Tak to celkem pomohlo. Tak, tady musíme opatrně, tady posledně, když jsem byl, tak na mě celkem buffly. Já jsem nešel teda úplně tímhle směrem a tam tím směrem. Tam je zhluk stanu, tam jsme se mohli kouknout, ale posledně mě tam překvapili takový bílí hnusáci s růžovýma hlavama. Jakože normální tělo, ale teda normální tělo. Normální barva kuže, ale měli... to vypadá pěkně tady. A jestli pozbírám toto. To se nechtěl sníst, to chci do toho... To nejde pozbírat. To jsou jenom kýdlu. Nebo co? To asi nejde teda do toho vzít, tak nic. Tady to vypadá celkem zajímavě. Tady bych chtěl někde právě... A tak tohle místo se mi docela i zablouvá. Co to tam plave? Co nějací krocani nebo něco? Mimochodem, jak jsem tam říkal, že tam jsou v bezpečí v té vodě v minulém díle? Asi jo. Jo, že se tam nemusím bát žralku, tak oni sem přidali do hry krokodýly, takže v těchto vodách by teoreticky klidně mohly být krokodýly. Buď a i v tomhle jezírku možná. Má nějaká loďka, tam se půjdem podívat. Tam bych mohl začít stavit něco. Tady to zkusím vylíst. Tady by to mohlo být zajímavé. Já bych totiž si chtěl strašně moc postavit takový ty baráky na stromech. Znamená, já bych to chtěl... Kurňa, jsem se tělek.
pitomá srnka. Takže by za prvý tady by to takhle celkem šlo, protože je to i blízko vody a zároveň blízko takhle lesa hodně, hodně všude stromů. Uvidíme, máme tady i ryby, tady by to bylo fajn, tady by se to dalo. Hele, co tady máme, nějaký další modrůvky. Tady ty půjdou pozbírat. Jo, ty hledou. Nevím, co byly tam ty, proč nešli, ale to nevadí. Ne, pozbírám. Tady jsou, to jsou ty jedovatý, ty potřebuji na šipy. Berem, všecko berem. Tady jsem ještě zahlíd něco. Bych radši jako, jo. A ne ten šutr, to je takový blbý, když je tady někde poblíž nějaký ten. Šutr nebo něco, tak ono se to zaměřuje spíš na to. Kurně, další jsou tady. Mě strašně zdržuje, já mám úplně jiný plány tady. Děláte si srandu, teď já to schovám. A hned na to dojdu akorát k dalším. To je úplně paráda, že tady, a už mám plný. To je paráda, že to tady je, tady bych si mohl dělat hodně jedový šípy, to si musím zapamatovat. Pokud tady nebudu bydlet, tak si to musím minimálně pamatovat, že to tady tak je. Krokodýla jsme neviděli, ne, tak to tady risknem. Já se chci podívat tady k té loďce. Je několik mám ještě ze dne času, já bych chtěl ještě stihnout tady to druhý jezírko. Vyplašil jsem ty kachny. To bychom mohli zkusit nějakou ulovit šípem nebo voštěpem. Mimochodem tady u toho jezírka někde, asi uprostřed, by měl být nějak vstup do jeskyně. Nevím přesně kde, ale tady by měly být dva vstupy. Jeden uprostřed jezera a jeden tady někde na kraji, možná tamhle. Tak na té loďce nic zajímavého není, ale když už jsou tady... Tady nikde není ten vstup do té jeskyně? Není. Já totiž nevím samozřejmě kde, že přesně. Možná tamhle někde, to je jedno, nebudu teď řešit. Já bych se chtěl stihnout vrátit a ještě prozkoumáme to druhé jezírko, který bude hezčí. A uvidíme. Toto je sice parádní, ale není to úplně to, co jsem si představoval. Já snad nikdy nevyplavu. Já k němu netrefím, ale jen takhle, takže budeme se muset vrátit zpátky na plavu. Aho, tady je zvířat, tady jsou králící ještěrky. Tady by to bylo dobrý bydle. Tady je jídla, tady je bobulí jedovatých, ne jedových. No a klidně jedových, proč ne? Musíme zbytečně. Teoreticky, když se zamířím směrem k tomu červenému domečku, tak bych na to jezírko možná mohl i natrefit. A zase byly nějaký bobule, já to sbírat nebudu. Kdo by se tím zdržoval. Jo, tady je ta skupina těch stanů, jak jsem říkal. To teda bylo taky stresující, já se tady takhle prostě plížím a teď slyším nějaký divný zvuky. Za sebou, tak si říkám, co to je, tak takhle zalezu semka, jestli si to tady nemůžu uložit, protože to u některých stanů jde, a najednou prostě skřek, já se podívám tady takhle nahoru a on tam stojí, hele, ono to jde uložit, výborně. A on tam nade mnou stojí, já se tak strašně leklo, na mě zařval ještě, a hned skočil po mě, hele, hrnec, výborně, ten jsem chtěl najít. Jako, dost mě vyděsil, teď mě tam lekla srnka. To bylo nepříjemný. Světlice, ty se hodí, oni z toho v noci boje, že jo, no, to je fajn. Tady mám nějaký peníze, to se dá použít myslím jenom na oheň. Trošku to tady tady světlic. To je paráda. Nějaký látky, léky, to mám všeho dost, tady jsou houby. Jsou další světlice, už mám plno světlic. Jdou taky zebra? Nejdou, nevadí. No, my budeme mířit teda dál, tady jsme se tak jako podívali, uložil jsem si to, bohužel jsem potom ještě sbíral nějaké věci světlice, tak pokud si to budu muset nutně načíst, tak budu muset to sbírat znova, ale to zase tak snad nevadí. Teoreticky to druhé jezírko je někde u mýho starého baráku, takže já když budu mířit k tomu červený, k té červený značce, což je můj starý barák, tak bych na něho mohl na... Ne, to není testín, to není voda. Tak bych k němu mohla i dojít, uvidíme. Bože, co to bylo? Já jsem se tak strašně lekl. To má veverka nebo co? Proč? Co to je tady za divný zvukance? Co je to tady? Není tady vstup do jeskyně, koukejte se na to.
A já možná vím, co to je za jeskyňu. Tady je možná ta nejlepší sekera. To by tak polohou možná odpovídalo. Já přemýšlím, že si tady nedat značku, ať to příště nehledám. Jo. To tady mají zajímavý na vystrašení. Tu jeskyni určitě chci prohledat, jestli je to ta, co myslím. A tady nějaký jezírko, ale to je to... Hehehehe. Neboj, nelek jsem se tě. Trošku. To jsou myslím ti bílení šílenci, jo? Oni umí už plhat i po stromech, to tam trošku bylo vidět, ten jeden zrovna skočil na strom. Zkusíme od nich utíct, kde je ta červená... Je červený baráček. Tam je. Jdeme sem. Tak, kde jsem... O, výborně, já jsem přesně tady, takže to jezírko je tam tím směrem někde, plus minus. Doufám, že mě nesledujou, ti psychopati. Tak teď aspoň vím... Teď aspoň vím, že ta, kde je ta jeskyně přibližně, to nebylo zas tak moc daleko od tohle místa, to je v pohodě. O, toto vypadá mnohem líp. Ovšem má to jednu nevýhodu, vidíte tamhle z ty baráčky? Ano, ty patří o kanibalům. Ale jinak tohle jezírko vypadá mnohem líp. Borně, bude tady zásoba lan. Hm, já mám plno. A nevadí. Já jsem teď jedno spotřeboval, takže jedno se vzalo vlastně. Takže... Ale zase tady není taková zásoba zdrojů, nebo je? To jsou modrůvky. Ale ty jsou jedlí, ty zase ty blueberry tolik nepotřebuju k ničemu. Ty myslím jsou jenom na barvu možná. Tady jich je hodně, že? Jsem si pak někdy zandu a budu je sbírat, teď vás s tím nechci zdržovat. Mluvám se, že tady tak jako to, polemizuju na tím. Já jsem mrknul do tady jejich tábořištíka. Jsem si to mohl uložit, když jsem byl kousek od sebe. Tyhle kytky mám moc. Tady těch modrých... A tady jsou aj ty jedový, to by bylo fajn. Tady by se mi líbilo, tady fakt co jíst, zase bobule by se dal jíst. O, no. Máme si toto, protože já jsem posera a... Je nějaká vrána jenom, nějaká ruka pode mnou vidím. Ale jinak je to v pohodě, tam jsem se lekl těch hadříků. Není plaší ještěrka, tady je hodně hadru. Všude. Vidíte to tady? Tady by teoreticky mohly být tady k zehnání nějaký hodinky, uvidíme co tady všechno bude. Taky hadry. Trošku to tady prolezem, když už jsou tady. Tady se dá vylíst tady nahoru, to se taky vlastně dá vzít. Jdeme se podívat navrch, trošku se tady porozhlídnem. Je, víte co jsme měli doplavat do prostřed tam toho jezera a rozhlídnout se. Kvůli tomuhle vás fakt nemám rád, že vás to nenapadlo mi to říct. Kdybyste byli co k čemu a řekli mi to. Začíná noc. Brzo, brzo. Už se bude muset vrátit k domovu. A já bych to asi pak vrátil k tomu červenému jenom domečku. Ten už stejně taky znáte. A tam bych to uložil. A já přemýšlím, co potom. A možná dneska natočím zrovna rovnou dva díly. Ať mám trošku předtočený. A přemýšlím, že by jsem se mohl vydat do jeskyně. Jakoby další díl teda. Uvidíme. Slezem to tady ještě. Co tady chci porozlínu. No, já potřebuji ty hadříky a takový hovadinky. Co to tady je? Já marigold. Jsem myslel, že marigold mám plný taky. Asi ne. Ty léky bohužel plný teda mám. Nějaké látky, penízky. Ty peníze to je mi úplně k ničemu. Já stejně používám listí. Je spousta ptáčků. Mají tady pěkný ohniště s tím kastrolem. Jenže já už jeden kastrol mám. Teoreticky bych do něj měl nabrat vodu. Když už ať sebou nosím vždycky vodu. Ale tak to je jedno. Ještě něco ne, to je šutr. Jsou tady trošku takový nervózní, takový napjatý. Asi všimáte si, jak o dost míň mluvím aj. A je mi tady trochu nepříjemno. Ale je pravda, že zatímco jsem natáčel, nebo aj takhle, tak jsem snad u nich v táboře nikdy žádný nepotkal. Jestli se tu zdržuje jenom přes noc, nebo já nevím. Ale parádně se tady rabuje. Ale jako pamatuju si dřív, tak jsem vždycky v táboře snad potkal nějaký. Snad se mi nestalo, že by ne, jako tak já nevím, no. Se dají vzít ty ruky, nedaj. Co když je jako... To je nerozbitný? To tam jako by není, aha, to je jenom tak jako...
Lana mám, že? Králici, ta zvířek tady furt běhá. To strašně plaší. No nic, jdeme, už začíná noc, já tady nechci být potně, řekněme si to na rovinu, ano, jsem posera. Já chci udělat ještě jednu věc. Nabrat tady vodu. Tak. A samozřejmě se dá vypít jedině po převaření a bohužel je nepřenosná převařená v tomhle. Což je trošku škoda. Chci pak někdy vyzkoušet ji převařit a jestli nepůjde nabrat do té srnčitý, to by bylo fajn. Uvidíme no. Tak, a já tady nebudu mít vodu, když tady přespím do druhého dne. Víte co, ono zas tak tma není, možná bychom to ještě mohli stihnout, doběhnout ke mně, ono to není zas tak daleko jako. A já už můžu aj přenocovat teď, Kolik tak zbývá času, kde je to slunko? Tam to je slunko, že? Jdem do toho. Vy jste stejně minule neviděli celou cestu okolo ostrova, jsem skončil tady, tak aspoň to trošku vidíte, ale já zase nechci běhat po tmě. To mě připomíná, že jsem kvůli vám vyplýtval toto. A ještě jsem si to tam nevrátil. Tak. Začíná mít hlad, to mě zase tak netrápí, ale... Ale najím se mě to doplní i energii, aspoň tu maximální. Začíná mít sucho v krku, ale já už to brzo budu vypínat, tak se napiju potom, nebudu... Nebo tady dělat nějaký pauzy. Budem zdržovat. No začíná noc, víte co? Dojdem tamhle ke stanu, tam je stan, tamhle je mimochodem moje oblíbený jezírečko malý. Tam chodívám na ryby. Jsi nějaký unavený nebo zadýchaný nebo co ti je? Klidni se, chlapi. Hrajem za chlapa, že? Já jsem zvyklý hrávat většinou ve hrách za ženský. Já jsem se lekl keřu. Není dobrý, není dobrý. I běhat pod mě. Tak, uložíme tady. A jak jsme na tom? Co myslíte? Přenocujeme tady? A dojdeme ten kousíček zpátky tamhle k domovu a... Povíte co? Kašlá vás. Já se tady s váma rozloučím a mějte se hezky, uvidíme se příště. Zatím ahoj.